Dobrý den, v dnešním videomodulu si probereme automobilové akumulátory a zejména to, jak je zkontrolujeme, jestli jsou v pořádku a jestli je můžeme do automobilu namontovat, aby nám dobře sloužily. Máme dva základní způsoby. Buď budeme měřit napětí, a to ať už bez zátěže, tak i se zátěží, anebo starší způsob, kteří znají spíš naši rodiče a prarodiče, měření hustoty elektrolytů akumulátoru. Takže u starších typů akumulátorů byly takovéto zátky na vrchu baterie. Dnes se vyrábí většinou baterie bezúdržbové, tudíž nemůžeme víceméně elektrolyt dolívat, doplňovat. A tudíž, když nám taková baterka odejde, nezbývá nám nic jiného, než si koupit novou. Funguje to takým způsobem. Mám takovýto balonek s plováčkem, na kterém je vyznačeno, jakou hustotu elektrolyt má. Elektrolyt víme, že je směs kyseliny sírové a destilované vody. A měříme takovým způsobem, že zmáčkneme balonek, nasajeme z akumulátoru elektrolyt a pozorujeme, na stupnici, jakou hodnotu má hustota tohoto elektrolytu. Tady vidíme, že nám měření vyšlo poměrně dobře. Spíš, že baterka je 50%. Tato baterie není dobitá, tudíž nemůžeme očekávat nějaký kloudný výsledek. Tak se vrátíme elektrolyt. Vrátíme zátku. Druhý způsob, nebo další způsob, můžeme klasicky změřit napětí toho akumulátoru. Máme zde, a to trošičku přiblížíme. Máme zde nějakou stupnici. Tady vidím, že i ten akumulátor i bez zátěže nám dává nějakých 6 V. To znamená, tento akumulátor je tak nějak víceméně na vyhození nebo spíš ekologickou likvidaci. Dále bychom měřili zátěži. To bychom tady museli zmáčknout tlačítko, je tam nějaký odpor a při zmáčknutí tlačítka s ním uděláme odběr a tento akumulátor vyklesl na nulu, to znamená, že je opravdu k ničemu. Máme tady další akumulátor, tak se nám objeví napětí 12,5 V. Na prázdno, bez zátěže. A když několik vteřin přidržíme tlačítko, vidíme, že nám klesne napětí na 11 V. Měření několikrát za sebou opakujeme. A vidím, že mi zůstala vždycky ručička v zeleném poli, což znamená, že baterie je v dobré kondici a můžu ji do auta namontovat a nebudu s ní mít žádný velký problém. Dále si můžeme všimnout, že na stupnici můžeme měřit i dobíjení automobilu. Tudíž přimontujeme měřič na akumulátor, který je zapojený v automobilu, nastartujeme
A na stupnici zase uvidíme, jestli máme v zeleným políčku, v červeném, že buď přebíjí, anebo že nedobíjí, to by nám ukazovalo daleko menší napětí. Takže jinak tento akumulátor můžu vyhodnotit jako vyhovující. Tak, měření akumulátoru můžeme provádět přímo i ve vozidle, kde najdeme si, kde je akumulátor, připojíme na jeho vývody a vidíme napětí na prázdno. A když stiskneme na několik vteřin tlačítko, tak vidíme i nepatrný úbytek, kdy tedy víme, že akumulátor je v pořádku a můžeme ho dále provozovat. Po nastartování můžeme měřit dobíjecí napětí. Tady se nám to pohybuje krásně v zeleném políčku, tudíž akumulátor se nám dobíjí v pořádku. Pokud bychom si zapli světla, topení nebo jakýkoliv jiný spotřeby, zase po nějakém lehkém poklesu by se nám měla ručička vrátit na tu správnou dobíjecí hodnotu.